Takže ahoj, já vás zdravím u devátého partu na hru GTA 3 a chtěl bych říct jenom jednu věc, že tohle video bude bez webky, bez webkamery, protože jsem v jiném prostředí a tady vlastně je blbý osvětlení, takže tak no, takže to bude bez webky a já jsem podíval do nastavení, protože jsem si zapomněl přenastavit ovládání a to byl ten sprint, že jo, tady sprintování, jo, tady. Já si to chtěl dát na levý shift, protože to je, pak je to lepší. Ale se skončila si tady na tom sekání trávy, takže půjdem na to, takže zatím se, takže dám střih a zatím. Tak jsem ve hře. A pojedem na nějaký, na téčko pojedem asi. Jo, pojedem na téčko. Rade, jo, bylo vypnutý, tak nevím proč ho zapínám, a bych se asi dozvěděl, že pak bylo vypnutý, tak pojedem na to. Sakra. No, teď ten telefon fakt nevím, no. Nevím, možná někdy uvidíme, no. A to pořád slibuju, ale to jsou prostě závody nebo něco prostě takového a prostě vidíte třeba teď příklad, že jsem teď narazil a teď ještě do mě couvá, ale a to by bylo opět to stejný, prostě bych ten závod prohrál, no, jednoduše. Sorry. Musím oběd, že jo, protože tady žádná, tady zkratka, ale to je, tam není pro mě nic moc, jako prostě tam je schodiště a prostě nevím, no. Já mám, je to lepší, jak je prostě oběd, podle mě. Takže jdem tomu, já jmenuji se Tony, tak já prskám do mikrofonu zase, tyjo. Myslím, že se jmenuje Tony. Jdem na to, no. Utopení tria. Jaký dopis? Jo, tyjo, půjdu. Já fakt nevím, jestli to je to přepadení. Oh shit. Asi mu nevadí, že mu kradou auto. No, to je no. Vypí to radio, to je to. No. Ne, to je zase něco jiného asi. To je zase tam něco určitě. Tak po mě střílej, no. Už ne, OK. Prostě nějak to nějak některý města nevidí, a některý lidi nevidí, že mu. Policajtům to nevadí stejně, že tady ta auto má alarm. Jenom tady nějaký hlášení, ale to nemá s tím nic společného, to je nějaký kvůli té misi jenom asi. Počkat, jo, to bude docela těžký. Je tady první, je tady. Můžu ho přejet? Tam jsem bugl. Sakra. Dvě. No jasný. Jasný, kámo. To je válka prostě, no tady je schůdek vlastně, aha, takže pozor, ale. Dobrý. Už i tak to není dobrý, jo, dobrý, v pohodě. Asi tady se beru zbraně jenom, jestli půjde. Že žádnou úzinku nemám, nastupujte. No, jsi, no tak pojď nastup. Já nevím, jestli pak do toho mikrofonu asi hůčím, jenže já nevím, co s tím mám udělat, jako. Že to tak nebylo, jako, jak já nevím. Musíme jít dál. To ignorujte prostě. Nebo co to říkám, no. No, tady zase další válka. Oh shit. Tak tady. Tady jsme. No, já se tam nedostanu, já musím tudy. Počkat. Jo, nemůžu asi přijet. Já nemám brnění, sakra. A já chcípu. No ty vole, takže rychle pryč, kámo, rychle pryč. Rychle pryč, já nemám totiž vestu. A mám málo života. Nastupuj, nastupuj, tak jedem. To jsem vybral, kámo, jedem. Rychle pryč. Kam to jedu, vole? Jedem sem, jako dodávka, ty vole.
jdem dál tady, poslední myslím snad. Tle, nedriftuji, tak jdem dál. Nej, je další střílí, jenže ten není hlavní, protože není označený šipkou. Tak tady by měl být ten finální a ten bude určitě nejtěžší, že jo? Protože je poslední. To je jasný, že jo? Když je něco posledního, tak je to těžší. To je prostě klasika. Nějaká lampa. Jo, tohle bude jejich základna. A tam musím asi populářem nebo jejich autem, tou dodávkou. Ukaž, jak to bude. To bude napsaný. Prostup. To no, ale myslím, že to dá zvládnout, že se to dá zvládnout takhle, že normálně tam jako autem asi zaparkujete před tu bránu a to a přes, asi to přeskočíte, nevím. A jo, zkus, může, no to asi nepůjde, že jo. Tady jsou tady ty dodávky, tady ty ne, tady myslím. Buď to populářský, nebo to tam psali vlastně, teď nevím, ty jo. Ještě jednou se podívám a zkusím to. Tak to ne, rychle pryč, rychle pryč. Bože, mohli umřít, no to je ne. Ale se to nedostane, co tam psali ti, jo. Potřebuješ, prostě potřebuješ lidi. A to když nepřep, no, potřebuješ, a jsem se zasekl. Ty vás jsem se zasekl, kámo. A jsem se bugl. To si děláš srandu, ne? Hej, já jsem se bugl. Ach jo. Jo, ne. Jo, dobrý. To bylo jen tak. Ale potřebuju to auto nějaký. Jsem si řekl, že tam zůstanu, tyjo. Že se dá střih nebo to stopnout. A že mě auto nejede. No tady nějaký tohle. Já potřebuji ale to. No tak to je jako, já se tady nechci zdržovat jako. Jestli mám dát střih. To už se... To nebude ono. Asi ne, protože... A na to kašu. Co děláš? Musím vzít tohle. Kde pojede, ne? Ne, nepojede. Mám to naskočili, takže já to zkusím takhle. No ne, nepřevrac. A to samý, vole. Když to zkusím takhle. Já skoč, přeskočit. Ale možná se vlastně nebugnu. Dobrý. A tak, ne, tam mě odrazí. Zkusím to ještě sprintem. Dobrý. A jo, se otevřelo. To je dobrý. Bych asi zkusil takhle. A co mám tady udělat, vlastně někdo zabít, jo. Ale to zase se na mě, tamhle. Nikde je odsuď. A to nebude. Ne. Chcípni, rychle pryč. Dobrý, a to ve... Beru auto a 30 životů jenom, tyjo. Rychle pryč. Co tam je napsaný? On si přečtěte. Tentokrát tam není webka, takže si to můžete přečíst. Normálně v pohodě. Já musím něco dělat s životama a s vestou, takže já se asi ozvu. Za chvilku, protože dám na chvilku stopku. Takže zatím... Ahoj. Tak jsem si úspěšně po té misi to doplnil brnění a životy a můžeme jít na další misi. A uložil jsem si to, takže teď jdem na tohle. Rána rybám. Mám asi bude něco. Další pomsta, nebo co? Jo, to bude asi to. Zase si vezmu to auto s alarmem, bez tak ne. Ne, alarm, si nemám. No, zase se zaseknu, jo, teď musím sebrat nějakou. Co musím sebrat? Dneska jsem nějaký divnej. Už to cítím na sobě. Jo, to je tady. Kdeže to je? Oh shit, vole. Nevím, kde to přesně je, jeď. Jo, takže jedem, tady. Jo, to bude ten popářský vůz, jo. A vystupu už. Jo, teď vystupu už. A jsem se vysekl, jsem bukl. Hej, nebuguj se.
Já se vezmu tohle auto s výbušninou. Pojď. Jdem. To auto je takový divný, nějak divně, nebo se zatáčí divně. Ne, nepřevracuj se, poškození, vole. Takový, moc jakoby ruce zatáčí, jak doleva, tak doprava někdy. Že já potřebuji úplně opatrně. Mám na to čas, takže pozor na to. Teď zatočím, jedem. Se krásně pokucháme městem. Jako tady to. Ne, dělám si srandu. Prostě je to pomalý, no, takže musím se jako prostě to povídat. S váma. Takže bez webky to bude, protože natáčím prostě v jiném prostředí. No tak. Protože v kuchyni prostě z obýváku jde slyšet televize. A to je ta moje nejhorší televize, to znamená televize Nova. Pro mě nejhorší česká televize. A prostě vím, že by to šlo slyšet i tam, i v tom videu, i když bych byl v kuchyni, tak by to bylo slyšet i přes ten obývák, jako z obýváku by to bylo slyšet, takže jako navíc hraju střílečku, takže pro TV Nova by to bylo něco unika, jako prostě něco zase další, prostě by natočili asi další reportáž, nebo jak bych to řekl, no. No možná by nenatočili, ale prostě televize Nova nemá ráda akční hry, nebo spíš počítačové hry, no, já bych to řekl. Ne, nemusí jenom akční, ale spíš všechny počítačové hry nesnáší. Takže jako... Prostě nesnáším to. Až po mě jde hvězdička, takže já tady už, tady další popelář. A tady už to začne. Takže vybaven jsem, takže to. Jdu vám vyníst odpad. No tak dělej. A jedem. Já jsem se asi neměl začasovat teď brzo. Já jsem debil. Doufám, že to stihnu. Asi. Já jsem debil. Takže já jsem si myslel, že já jsem to viděl prostě někde ve videu. Že to šlo normálně i takhle, no teď mi to bude ukazovat, že poprvé jsem umřel asi, nebo já nevím co. A to je na střih. Tak jsem opět tady, teď se mi to musí povíst. Nevím, prostě já jsem si myslel, že když to začal, jako dám takovou už rovnou, když to zapnu, tak už, že prostě to neboukne, že to bude prostě naskriptovaný tak, až bude to ukázka, tak prostě je, že to normálně přežiju, já nevím, no. To je jedno, čem se poučil. No, děkuji, no dobrý, jo, já přejď, jo, ale. To zatáčí, ale samo, ale. Rychle pryč. Rychle pryč. No, rychle pryč. A je to tady. Tak. Jsme zničili, a ten to přežil, jo, jako. Můžu to. Jo, můžu, rychle pryč. Tak. Polipte si. No dobrý, já teď musíme jít domů, protože už nahrává určitě delší dobu. A prostě tak, no, a dneska jsem failil hodně. Já už jdu domů teda, do svého sídla a to se s vámi zase opět rozloučím. Tady to ještě mám pořád zamčený a to auto mi se jak, ty auto se chová nějak divně, prostě já zatáčím nějak. On je to prudce jako kdyby to ovládal, jako kdyby to jezdil samo, nebo já nevím, tyjo. Je to nějaký divný, to je jedno. Tady s krátkou zase, dobrý. Hop. Je nadzemka, takže jako, tak. No a to zatáčí, ty je divný, tyjo. Prostě to nedělalo minulý díl a i tak, když jsem začínal. Začíná, tak to nedělalo. No, takže tak. Takže už budu končit. Tak. No, tady. Tak jdem tady do domečku.
Takže tak, natočím. Zaparkuju do garáže a... Tak, takže... Co mi za rámu stylo? Za dveřma. Že jo, takže já bych se s vámi rozloučil. Pokud se ti video líbilo, tak ohodnoť video lajkem. Pokud se ti video nelíbilo, tak napiš proč. A napiš, teda, dej nějaký odběr. Přihlaš se k odběru. Napiš nějaký komentář a tak sdílet, můžeš sdílet a tak dále. Takže zatím ahoj.